Ahoj, vítejte v Los Angeles v Kalifornii a tohle za mnou je Tesla Model X Plaid. Nejrychlejší SUVčko na světě, které na stovku zrychlí za 2,5 vteřiny, což je mimochodem třeba stejně jako nejrychlejší Bugatti Chiron a nebo jenom o 0,3 desetinky rychleji dokonce než nejrychlejší Porsche Taycan. Takže tohle to je opravdová střela, přitom uveze až 7 lidí a je to opravdu velké auto. Je to zároveň po Audi e-tron druhý elektromobil společně s Tesla Model S Plaid, který má 3 motory a spoustu vychytávek. Tak se pojďme podívat na to, jaká Tesla Model X Plaid je, jak jezdí, jaké jsou zde vylepšení, jak funguje nový display, jak funguje ten zvláštní volant, na to jsem hodně zvědavý, a spoustu dalších věcí. Pojďme na to, tohle je Tesla Model X Plaid. Tesla Model X Plaid společně s S Plaid se začala dodávat v minulém roce, ale zatím pouze do Severní Ameriky a proto jsme se sem vydali, abychom si vyzkoušeli, protože v Česku ji zatím najít nemůžeme. A je to opravdu nádherný kousek, který se designově hodně podobá tomu starému. Tesla s modelem X a S pro modelový rok 2021-2022 udělala takzvaný facelift, ten je ale velmi, velmi malý, to auto zůstalo v podstatě stejné a největším rozdílem zvenku je samozřejmě chrom dílí, takže všechny ty chromové prvky nahradila černá barva a vypadá to podle mě mnohem lépe. Máme tady třeba černou obrubu kolem oken, kolem vrtátek, černé kliky, máme tady samozřejmě zezadu černou lištu, černé přítlačné křídlo. A to auto vypadá sportovněji, elegantněji, vypadá opravdu velmi dobře. Je to taková 50ká kára a zejména tomu hodně pomáhají také černé disky, které jsou fakt super. Vidíte, že tady máme plaid zrovna na 20kách, což asi není úplně obvyklý rozměr gum právě na plaid, ale díky tomu je aspoň ta jízda výrazně pohodlnější. Takže v tomhletom směru Tesla udělala opravdu velmi malé rozdíly. Já osobně bych přivítal nějaké větší, přece jenom pokud si člověk kupuje takhle drahé auto, tak asi nechce, aby vypadalo úplně stejně jako 5 let staré auto, ale to je prostě cesta, kterou se Tesla rozhodla vydat. Zejména předek opravdu žádný vlastně facelift nepotřebuje, to je stále krásná, čistá příč s čistým designem, která je nadčasová, vypadá stále velmi dobře, takže tam žádné změny potřeba nebyly. Kde by podle mě změny potřeba byly, tak je záď, kde ty světla už působí trošku zastarale a už je ten design takový okoukaný, protože přece jenom to koukáme už 10 let od té doby, co vylezl model S, ale co se dá dělat. Vidíte, že tohoto je jeden z prvních modelů Plaid a poznáte to tak, že tady je nápis Plaid, ty novější už mají takovou tu badge s tím tunelem plaidovým, kterým projíždějí Tesly na akcích a který se zobrazuje na displeji v případě té mohutné akceleraci. Ale samozřejmě si to můžete předělat. Každopádně tohoto auto bylo předáno majitelovi, mimochodem předsedovi místního Tesla Owners Clubu na začátku ledna po mnoha zpožděních a od té doby jezdí velmi spokojeně. Tesla Model X Plaid má samozřejmě stejně jako S-ko dole 100 kWh baterii s využitelnou kapacitou 95 kWh. Co se týče reálného dojezdu, tak majitel má reálný dojezd na amerických dálnicích, kde se teda jezdí pomaleji samozřejmě než u nás, zhruba necelých nějakých 400 km, zhruba nějakých 380 km. Ve městě se pohybuje mezi 400 a 500 km, což je velmi krásný dojezd na takto obrovské auto s baterkou, která je rovna 100 kWh, což je super. Vepředu je jeden elektromotor, vzadu 2 elektromotory, jak už jsem říkal, je to jeden z prvních vozů na světě, který má 3 motory. První byl Audi e-tron a druhá je právě Tesla Model S a Model X ve verzích Plaid. A dohromady tohoto auto má přes 1000 koní. Ano, slyšíte správně, 1000 koní. To znamená, že ten zátah je mohutný z 0 na 100 za 2,5 vteřiny čtvrt míle dá zhruba za 10 vteřin
a díky novým motorům, tak opravdu ten efekt zrychlení nepolevuje ani ve vysokých rychlostech, to auto prostě tahá úžasně a já se teďka už těším, až si to zrychlení vyzkoušíme. Co tady samozřejmě zůstalo, tak jsou ty známé otvírací dveře. Vidíte, že Tesla mi tady otevřela dveře řidiče. A takhle zavřela. A takhle tady otvírá samozřejmě ty svoje známé Falcon Doors. Ty zůstaly víceméně stejné. V podstatě se od modelu Raven nezměnily. Majitel s nimi nemá žádné problémy a ovládání zůstalo zevnitř stejné. A s čím ale problémy občas má, tak jsou přední otvírací dveře, které teďka fungují nějak hůř. Občas ho při otvírání sami praští a občas se mají slabší servomotory, takže když je chce zavřít z nějakého velmi úzkého stavu, a no tak teďka mě třeba taky praštili, takže když je chce zavřít takhle, tak ty dveře někdy nemají dostatečné momentum na to, aby se zavřely. Ale to je spíš jenom drobnost, která se snad softwarově potom upraví. Jinak to auto zůstalo opravdu zvenku hardwarově velmi, velmi podobné a nejvíce změn se stalo uvnitř. Interiér totiž opravdu je zcela jiný a nezůstal tady kámen na kameni. Společně s Tesla Model S se X-ko přiblížilo Tesla Model 3 a také Y-onu, to znamená přístrojová deska má už horizontální displej, ten hlavní, který je natáčecí. Bohužel ale Tesla dosud to nesprovoznila, nejsou tam servomotory, takže dosud ten natáčecí displej není a za několik týdnů tento majitel pojede do servisu, aby mu ten displej předělali tak, aby už natáčecí byl, takže zatím zhruba půl roku zpoždění s natáčecím displejem. Tady máme volant, který už je hodně zajímavý, už to není volant jako takový, ale je to takzvaný yoke steering wheel, takový spíše knipl. A jak se používá, tak to vám řeknu za chvilku, to si vyzkoušíme. Máme tady koženku, samozřejmě veganskou kůži a tak podobně. Novinkou jsou ventilovaná sedadla, která Tesla už dlouho nenabízela a tady jsou konečně zpátky, takže pro ty, co tuto funkci mají rádi, tak už konečně mají možnost mít i odvětrávaná sedadla, nejenom vyhřívaná. Všimněte si té krásné textilie, která je za mě hodně povedená a vypadá to moc pěkně, kryje třeba tady reproduktor, tady to je cítit, když projíždím prstem, že tady je reproduktor. Takhle krásně zakomponovaný ovladač otvírání dveří, jsou tady krásně karbonové prvky. Vítku mám snad jen k tomuhle vrchní části a této části, která vypadá dost levně a je vidět, že to je prostě levná koženka a ten celkový dobrý dojem z interiéru to trošku degraduje. A co se týče zpracování, tak na rozdíl od modelu S tady, který jsem viděl ve storu, tak tady žádné moc připomínky nemám. Tady občas něco někde odstává a občas něco někde nelícuje, ale na to jsme si už u Tesla zvykli a to bych asi neviděl jako velký problém, ale všimnout si toho lze velmi, velmi rychle. Je to škoda, ten celkový vjem z interiéru to trošku kazí, ale co se dá dělat. Tady potom vidíme středovou konzoli, která je opět velmi podobná jako u modelu 3, to znamená dvě bezdrátové nabíječky s ultrarychlým nabíjením bezdrátovým. Tady máme krásnou takhle přihrádku, střední lakotní opěrku a tím jsou ty hlavní změny pokryté. Za mě fakt super upgrade, ten interiér vypadá výrazně lépe, vypadá to opravdu dospělejší, displej je praktičtější a moc se mi líbí takový minimalistický interiér, který má zároveň všechny potřebné funkce. Tady ta Tesla je ve verzi se 6 sedačkami, to znamená dvě křesla ve druhé řadě a dvě sedačky ještě v té třetí. Samozřejmě si můžete pořídit 7-místnou verzi nebo naopak pouze 5-místnou, je to jenom na vás, ale pokud si pořídíte tu 6-místnou a vstoupíte sedačky, tak máte ohromný kufr vzadu. Přední displej má krásnou grafiku, je zakomponován opravdu moc hezky do přístrojové desky. Samozřejmě tady je takhle vidět všechno, co se týče auta, navigace a tak podobně, což je super. A tady potom je ten velký displej, který bude se softwarovým updatem a po retrofittingu v servisu natáčecí.
co Tesla zachovala, je tohle úžasné panoramatické okno, které se táhne od spodku až za vaše hlavy. Je to nádhera, to nemá skoro žádné jiné auto na trhu a získáte nádhernou perspektivu, získáte pocit krásného otevřeného prostoru a za tohleto si Tesla vždycky zasloužila moji pochvalu, že tahle ta skla opravdu krásně umí. Na druhou stranu, vzadu už takové štěstí pasažeři nemají, mají vlastně tyhle ty malá dvě okýnka kvůli té konstrukci dveří, ale to asi úplně vadit nebude. Velkou změnou a velkou novinkou je tenhle ten zadní displej, který samozřejmě slouží jednak pro ovládání klimatizace. Tady teda bohužel vidíte, že i přes tu vysokou cenu auta je to pouze třízónová klimatizace, takže tady můžete ovládat klimatizaci vzadu, ale je tady krásná grafika, stejně jako vlastně v modelu 3 si tady můžete airflow takhle měnit, je to krásný. Ovládací sedačky, vyhřívání, pak samozřejmě hudba a tady potom média. A funguje to ale tak nějak jako podivně. Já tady, když zahájím YouTube, tak se mi to vždycky skočí na Netflix a teďka už zase to funguje. A což je super. Máme tady Netflix, Disney+, Twitch, Hulu, YouTube. No a jak vidíte, tak tady chybí hry. I když Tesla slibovala, že se na tom zadním displeji budou moc hrát hry, tak tady nejsou. Ale já si myslím, že to úplně nevadí, protože tohoto je za mě trošku zklamání, jak ten displej je posazený. Je to lepší než Tesla Model S, kterou jsem tady také testoval, protože je to o něco výše, takže je už Tesla použitelný. Ale stále se musíte koukat hodně dolů, hodně si musíte natahovat, abyste ho mohli ovládat. Je to nepraktické a mnohem lepší by bylo, kdyby ten displej byl zakomponovaný sem do zadní sedačky a do té druhé taky, než se koukat takhle dolů. Každopádně zatím, ještě jsem si všiml jednu věc, že když začnete přehrávat nějaké video, tak se vám pustí zvuk do všech reproduktorů, což není úplně praktické i vepředu. A zároveň si zatím nemůžete podle majitele spárovat s tím a tím Bluetooth sluchátka, takže v podstatě pokud si někdo něco pouští vzadu, tak tím ruší i vepředu, ale vepředu se nic nepřehrává, což je takové trošku zvláštní, ale co se dá dělat. Každopádně takhle potom vypadá pouštění na sedačkách. Ten displej by mohl být opravdu větší a trošku výš. Co se dá dělat? Vidíte, že tady je jedna sedačka složená, jedna rozložená, takže si můžete udělat představu o tom, jak to tady je veliké. Všechno je ale stejné jako v případě starších Tesla Model X, takže tady asi nemá se moc cenu zastavovat a hlavně pojďme jezdit. Tak a teďka nadešel ten moment a jedeme jezdit. Tak schválně. Pozná Tesla, jestli máme dopředu? Ano, vidíte, že mi tady ukazuje šipku dopředu. Tady taky, pokud bych náhodou chtěl jít dozadu, tak samozřejmě tady můžu swipenout dolů, ale jinak to odhadla správně, takže jedem. Tak, mám za sebou pár 200 kilometrů a teďka vám doříct něco o tom řízení. Já teda budu hodně také říkat to, co samozřejmě si myslí majitel, který s tím autem už najel mnoho tisíc kilometrů, nebudou to jenom moje slova. Takže to je taková společná věc a hlavně je to předseda místního Tesla Owners Clubu a zároveň velký milovník Tesel, takže si myslím, že to, co říká on, tak můžeme brát jako bernou minci. Každopádně, co říká o tom yoke steering wheel, jak tomu říkáme, o tom kniplu, tak je, že, a já si to myslím také, je, že když se jede rovně a nezatáčí se moc, tak je to super opravdu komfortní a za mě je to lepší než normální volant. Fakt se to drží krásně, je to intuitivní, je to velmi super se s tím naučit řídit a vlastně to nevyžaduje žádné zvykání si, je to super. Problém ale je opravdu manévrování. A ani za těch několik měsíců si na to majitel nezvykl. Já teda musím říct, že to je fakt hrozný. Vždycky většinou šáhnu do vzduchu a majitel jako zažil několik už krizových situací, kdy potřeboval rychle manévrovat a vždycky sáhnul někam, kde ten volant nebyl. Takže z toho není úplně nadšený a říká, že rozhodně by vyměnil tenhle ten yoke steering wheel za normální volant. Že se Tesla vlastně snaží vyřešit něco, co vůbec problém nebyl, jenom aby to vypadalo cool. Takže za něj a za mě si taky myslím, že to vypadá cool, ale normální volant je praktičtější. A potvrzuje to i jeho zkušenosti po několika měsících používání. Druhá věc, co ty dotyková tlačítka tady? Nejdřív jsem si myslel, že to bude v pohodě, ale je teda pravda,
A on to potvrzuje také, majitel tohohle auta po těch několika měsících, že vždycky, když třeba máte ten volant nějak natočený, tak zmáčnete jako špatně, musíte opravdu zmáčknout přesně tam, kde je ta šipka, což většinou není snadné, když ten volant máte nějak natočený. A většinou se teda musí vlastně dívat na to, kam mačka, což je samozřejmě velmi nebezpečné. A není to, a je to vlastně pravý opak ergonomie, kterou bychom v autech potřebovali. Zároveň vlastně teďka do softwarového updateu přidali automatické vypínání toho blikání, když třeba přejedete pruh, abyste vlastně se nemuseli znova dívat, kam mačkáte, ale ani to nefunguje prý spolehlivě. Častokrát chcete přejet třeba dva pruhy a ono vám to vypne uprostřed, a tím pádem vlastně ten další auto nevidí, že chcete odbočovat do dalšího pruhu a musíte znova zmáčknout směrovku. Někdy to nepozná, že jste přejeli pruh, takže to stále bliká a tak podobně, takže za něj také vždycky by se rád vrátil ke klasické páčce. Také to je podle něj úplně zbytečná věc, kterou Tesla nemusela vůbec řešit. Tak teďka už jedeme do zatáčky, no a teďka vidíte, že už začíná mít skřížené ruce a jakmile člověk jede do zatáčky trošku víc než nějaké jako mírné, tak už začíná být nepříjemný a tady se právě dostáváme do těch jako situací, kdy to moc příjemné není. No ale já vám to manévrování za chvilku ukážu víc. Tak. Křižovatka. A teďka vám chci ukázat přesně, co musíte udělat. Musíte vlastně takhle překřížit ruce a přehmatávat. Tak. A musíte si fakt být, dávat pozor, abyste nechytili vzduch, protože pak byste skončili někde v pangeitu. Takže to je fakt, to vyžaduje hodně soustředění a prý to vyžaduje hodně soustředění i po těch několika měsících. Takže to je přesně ta situace, kdy vlastně musíte hodně překřižovat ruce tady taky, vlastně takhle. A tady v těch situacích už to začíná být trošku zvláštní a nepříjemné. Takže rozhodně na serpentíny to není úplně vhodné. Na rovné silnice super, ale jinak moc ne. No a takhle to vypadá, když se snažíte zaparkovat s tímhletím Yoke Steering Wheel. Tak schválně. No, tak. Aha. OK. Jo, to je přesně ono. Vždycky musím se podívat na směrovku, vlastně kde vlastně ten senzor je, protože nemáte vůbec představu, jak je to natočený. A musíte neustále přehmatávat, musíte se dávat pozor na to, jestli nemáte ruce ve vzduchu. A stále se musíte dívat na to, když odbočujete, jestli tady někde není, kde je vlastně ta směrovka. Takže v tomto směru je to fakt, je to opravdu jako nezvyk, velký nezvyk. A asi bych si na to nezvyk. Bylo by to super, kdyby to mělo progresivní řízení, jako to dělá Lexus. To by potom bylo paráda, že byste vlastně museli v těch situacích jenom malinko zatočit a vlastně by se to přizpůsobilo té rychlosti. To ale Tesla neumí. A třeba to jednou přijde a v rámci nějakého updateu hardwareového teda, protože samozřejmě musí být na místě ten software a hardware. Takže uvidíme. Každopádně zatím za mě to není úplně cesta, kterou by se měli ostatní vydávat, takže doufám, že to ostatní neskopírují bez toho progresivního řízení, protože moc praktické to teda není a hlavně teda ten senzorová tlačítka, to je teda zlo. Co se týče jízdního komfortu, tak zde udělala Tesla také krok dopředu. Máme tady dvojitá akustická skla, takže to auto je fakt tiší. A takže opravdu i v těch vyšších rychlostech, když jsme jezdili na dálnici, tak to auto je příjemně tiché, tiší než Raveny, tiší rozhodně než ty původní Tesly, což je super. Komfort se podle mě moc nezměnil, je to tady hodně teda těmi dvacítkami. Model X je rozhodně nejkomfortnější Tesla, kterou si můžete koupit, ale stále ten komfort nedosahuje srovnání Mercedesů, Audi, BMW a tak podobně. To jsou jako kočáry, tady opravdu to hopsa a to tady nejsou úplně rozbité silnice, takže když se představím vlastně na pražských silnicích, tak ten komfort se moc nezměnil. Hele, e-tron. A takže tady si myslím, že stále jakoby Tesla v tomhle tom zaostává, ale stále můžu říci, že v tomhle tom je to relativně pohodlné auto, i když teďka jsme na rozbitější silnici a to pérování a tak podobně, prostě stále to není ono. I když jim to majitel potvrzuje, protože předtím měl původní X-ko, že se posunulo jedna míle daleko a je to mnohem lepší, zejména tlumiče, než původní Tesla Model X, takže posouvají se, ale stále to na konkurenci trošku nestačí. Další novou funkcí, kterou tady máme, tak je samozřejmě automatická změna směru jízdy.
auto automaticky pozná, jestli chcete jít dozadu nebo dopředu. Podle majitele to ale příliš spolehlivé není. Například když je na parkovišti, kde je před ním takový ten ochranný malinký ostrůvek vepředu, aby ho nemohl přejet, tak Tesla v klidu zvolí směr dopředu a nevidí ho, takže to není moc spolehlivé a radši volí manuální ovládání, takže v tomto směru se potvrzuje, čeho jsme se obávali, že to vlastně moc spolehlivé a použitelné není a spíše je dobré hlídat, kam auto chce jet. Teďka jsme zapli drag strip mode pro maximální výkon pro launch. Tesla se rozhučela, protože zapla všechny větráky baterky, aby ji uchladila, protože to opravdu je obrovský proud, který z té baterky poteče. Tady máme how to launch, takže vidíte, že musím klasický launch control. A potom se mi tady ukáže ta animace známá. Tak jdeme na to. A jeden. Wow. Tak to bylo fakt pecka, to prostě v jiném SUVčku nezažijete. A je super, že i při tomhle obrovském zrychlení je to auto fakt relativně tiché a kultivované. Fakt ten launch mode mají vychytaný a to, co jako umí lét, to je neuvěřitelný. To prostě v jiném autě nezažijete. To je prostě auto, to jsem řídil fakt jako střely typu Taycan na Turbo S, tohoto je ještě někde jinde. Tady Tesla kraluje, to je neuvěřitelný. Je to fakt zrychlení. No, musím se to zkusit znova. Jedem. Super. Jaká teda je Tesla Model X? Co si o ní myslím? Za mě jsem nadšený, že Tesla udělala přesně ty správné kroky a vylepšila to, co vylepšeno být mělo. Nechala relativně povedený design, jasně, zadek by asi chtěl už vylepšit, ale stále to krásné auto a není potřeba na něm změnit a ty malé stylistické prvky tomu hodně prospěly a vypadá fakt dobře. A líbí se mi hodně interiér, který je minimalistický, ale působí stále luxusně, jasně, není to takový opulentní luxus, jako známe z Mercedesu, z BMW, z Audi a tak podobně, ale je to good enough, proč ne? Líbí se mi materiály, zpracování je takové tesloidní, jasně, tady asi nemá smysl to zhodnotit znovu, ale samozřejmě to nesnese srovnání s německou konkurencí. Ale líbí se mi všechny ty vylepšení, co tady měli. Displej tady je super, horizontální displej, výrazně lepší podle mě, bezdrátové nabíječky, celková ergonomie. A zbavili se těch mercedesích tlačítek z dodávek tady, což je super, takže fajn. Neobvyklý volant, nejsem toho úplně fanoušek, ale asi by se na to dalo zvyknout, ale co si myslím, že fakt chyba jsou tři senzorová tlačítka na blinkry, to opravdu se nemělo stát a na té páčce nebylo nic špatného a je to opravdu hodně nepříjemné, když musíte se neustále koukat, jakou šipku mačkáte a kde vůbec je. A jak mi potvrdil majitel, za pár měsíců se to prostě nezlepší. Co se týče komfortu jízdy, výrazně lepší než starší modely X, je to výrazně tižší, komfortnější než tady Nevrže a tak podobně, takže Tesla na tom fakt hodně zapracovala. Stále si ten komfort není takový, jako bych si představoval v porovnání s jinými auty této kategorie, ale už je to relativně v pohodě a nebudete tady nějak strádat. Takže za mě jízdně je Model X fakt super a v tomto směru je to stále obrovské auto, takže musíte brát v potaz, že 1000 koní na takhle obrovské auto většinou není potřeba a je fakt super sranda ten drag strip mode a vyzkoušet tu úžasnou akceleraci Playdu za 2,5 vteřiny na stovku, to je něco neuvěřitelného, to prostě nikde jinde nezažijete, pokud nesednete do supersportu a do nějakého Bugatti a tak podobně a tady si uvědomte, že máte auto s 6 sedačkama, můžete dovést rodinu, plný kufr a stále zrychlíte na křižovatce rychleji než 99% nebo 99% všech aut, což je vlastně super a v tom je Tesla unikátní. Takže za mě Tesla Model X fajn auto, jsem rád, že jsem si ho mohl vyzkoušet. Dejte mi vědět, co si o Tesla Model X myslíte, co se vám líbí, co se vám nelíbí a já už se těším, že konečně začne v druhé polovině tohoto roku Tesla dodávat modely X long range i plaid i do Česka, respektive do Evropy, abychom si ji mohli vyzkoušet na českých silnicích. Zatím ale takhle z Los Angeles, díky moc za sledování tohoto videa, dejte si odběr, pokud vás zajímají další videa o Teslách a elektrických autech na mdrive.cz, mějte se hezky a musím také poděkovat Tesla Owners Clubu Czech Republic a Lukáši Vatašovi za domluvení testovací jízdy tady v Los Angeles, jsem o tom moc rád, díky moc.